tenhle ten systém, který tady vidíte, přijel do Československa v roce 1985 a jediný, co na něm proběhlo za modernizaci, je vlastně přechod z analogu na digitální fungování a samozřejmě, že je za Zenitem, jak morálně určitě, samozřejmě vojáci jsou výteční, umějí s tím systémem vydolovat z něj maximum. Samozřejmě ten nový systém potřebujeme do roku 2021, aby už byl nový systém. V České republice nemáme vhodné prostory, které by splňovaly bezpečné zóny pro odpál a potom destrukci raket. Takže musíme vyhledávat vojenské prostory, které ty parametry splňují. V podstatě my máme tu zkušenost, že jezdíme do Polska, tady prostě to prostředí známe podmínky, za kterých tady můžeme ty ostré střelby provádět. Samozřejmě, že těch možností je daleko víc, jsou dražší, anebo s nima zatím nemáme zkušenosti, takže zatím Polsko. Samozřejmě nejdůležitější je přijet na postavení a rozvinout se. Jak jsem říkal, to je hotový do 12 minut. Potom je nutné, aby jsme zapli naváděcí a řídící radiolokátor, který vyhledává cíle. Potom, co lokátor najde cíl, musíme ho zachytit, to je další věc. Po zachycení cíle už potom naváděcí lokátor míří přímo na cíl. Potom se vybere odpalovací zařízení, z kterého se bude odpalovat raketa a po povelu velitele čety, což sedí v lokátoru, se odpalují rakety. Cíl jsme schopni ničit od 20 do 25 kilometrů, záleží to samozřejmě na podmínkách. Já jsem byl v roce 2014 tady na střelbách a úspěšnost byla 100%. Jo, odpálili jsme všechny rakety, všechny cíle byly zničeny. Je to vlastně vyvrcholení všeho toho, co se snažíte, je to vrchol vaší práce, nic víc vlastně není. Jo, to je to nejvyšší, co můžete vlastně dosáhnout, střelby v Polsku a ještě úspěšný. Druhý pál! Druhý pál!